49 lidí. Bojový letoun Su-24 zasáhli ve městě Horlivka. Města na východě zachvátil chaos, lidé prchají ze svých domovů, chybí plyn a elektřina, docházejí zásoby pitné vody. Hádanka. Co je to? Vypadá to na první pohled jako přerostlá ještěrka, jenže to měří až 2 metry a nepochybně to budí respekt. Reportér Vladimír Procházka o nich tvrdí, že jsou... Větší pozor, už se to znovu nestane. Tréninku před takovýmhle turnajem zranil a přišel o vystoupení pro Kolumbice. Vrcholné za poslední léta, protože mistrovství světa, jak už bylo řečeno, zrovna často nehráli, už 16 let. No, tady je velká radost. Počkej, dej mi kousek. Máš to? To je super. Pánové, tak hodí. Verdamer. Jednoduše. Tak dobře hraje jeho harmonika, doprovázená jeho krásným zpěvem. Vcházíme první části, přízemní části, kde se dozvíte všechno o alchymii. Dozvíte se, že... Rozhodně to faul. Je to pravda, je to vážně pravda. Dovolíte? Ano. Stalo se vám, vymaně? Ne, jen máme radost, že... Tito zelení leguáni mají navíc prý velmi dobré maso. Pochutnávají si na nich třeba jihoameričtí indiáni, kteří je nazývají stromové kuře. Některé druhy leguánů žijí v korunách stromů, některé zase na skalách, jako třeba tento leguán nosorohý. Kousnout umí, ale nemusíte se ho bát, je totiž bíložravý a... Ani je tady tak příšerně, pod zemi úplně teče vám barhánky na rukou. To je docela kaluže. Ježiš, to je nádhera. Bych nevěřil tomu, že řeknu, že 35 stupňů ve stín je krásná teplota teda. Jaké přírodní extrémy skrývá Česko? Je střídavá péče v případě rozvedených rodin to nejlepší řešení? Odpovědi nejen na tyto otázky hledají reportéři z Třepin. A jakou odpověď asi hledá Bára Divišová ve svém kufru? No, to už nám možná poví sama. Báro, o jakém zajímavém tématu točíš ty? Dávat jídlo do několik metrů vzdálené jídelny, museli by mít zvláštní povolení za tisíce dolarů. A další překážky. Některé školy si stěžují, že zdravá krmě nařízená z Washingtonu nerespektuje místní chutě v různých částech země a že je drahá. Studenti z Kansasu protestují tímto videem. Chtějí zpět smažené jídlo, protože je prý opustila síla.